Nejkrásnější válka, tak se jmenuje aktuální novinka divadelního souboru Masarykova gymnázia Vsetín, která měla svou premiéru ve středu 23. března ve Vsetínském divadle v Lidovém domě. K titulu hudební komedie se režisér Miroslav Urbek vrátil po 16 letech, i když původně plánoval pro své herce jinou inscenaci. Mělo to být drama, ale když jsem se podíval na to složení, tak jsem zjistil, že tím natyrelem, tím vnitřním nábojem, který oni přinášejí, právě to chce něco odlehčeného komedii, a protože jsou tam velmi zpěvní, zejména kluci, tak jsem sáhl po tomto titulu, který znám, a typově mě přišli poměrně hodně podobní jako v té předcházející etapě, kdy jsme tuto hru už právě dělali, to znamená před těmi 16 lety. Hudební komedii na motivy Aristofanovy Lysistráty Vladimíra Renčína, která řeší nevyčerpatelné téma vztahu mužů a žen, jejich věčných bojů o postavení, které vždy končí smírem, zvládli mladí herci bravurně. Poslední premiérové obavy a nejistoty spadly definitivně po první polovině hry. Je to úžasné, jak ten divák reaguje na skoro každou vaši větu a jak se směje a... je to paráda. Postavu učitele Juliána si v nejkrásnější válce zahrál zkušený harcovník souboru Petr Hajda, pro kterého je tato role třetí a zároveň poslední na gymnáziu. Letos na něj totiž čeká maturita. Já se přiznám, že jsem tak trošičku jako doufal, že jakoby zakončím to působení v školním souboru nějakým dramatem psychologickým nebo tragédií, takže jsem ze začátku nebyl jako nadšený z toho výběru, ale postupem času, když jsme vlastně zkoušeli a viděl jsem tu srandu, tu energii, tak jsem jako musel uznat, že to byl dobrý výběr. Reprízu nejkrásnější války plánují divadelníci ze souboru Masarykova gymnázia Vsetín v sále divadla v Lidovém domě na sobotu 9. dubna od 19 hodin.